Krásný den, tady Andrea, vítám vás u dnešního výkladu karet. Uděláme si opět takhle jednotný, kolektivní, dnes bez hromádek, bez skupinek a podíváme se na to, co vám chce vaše osoba říct. Takže si zatím můžete myslet na nějakou svou osobu, u které by vás zajímalo, co by vám chtěla říct. A uvidíte sami, zda tady ten výklad bude pro vás, či nikoli. Tak, co by vám chtěla říct vaše osoba? Myši, čáp, kosa, rakev, věž. Vaše osoba chce změnu, jo. Není spokojená. Tady jde vidět, že už nějakou změnu ve svém životě udělala. Něco, už jistý krok už v podstatě podstoupila. Ale nebylo to ještě dostačující pro to, aby ta změna se projevila výrazně v jeho nebo v jejím životě. Je tady hodně jakoby zaměřená na myšlenku toho, že cítí, že by potřebovala udělat nějakou razantní, rychlou změnu, ale zároveň se bojí, že by mohla udělat nějaký nepromyšlený krok, který by vedl k ještě jakoby většímu vnitřnímu jakoby trápení, k zhoršení celé situace, kdyby mohla nakonec zůstat sama. Je tady docela pravděpodobný, že vy s tou osobou momentálně nejste, že ta osoba je v jiném stavu, protože se tady bojí toho, že by zůstala sama. Pokud by tady podstoupila zkrátka nějaký jakoby rychlý rozhodnutí, u kterého ví, že by mělo opravdu jakoby velký dopad na celou situaci. Tady jsou hodně takový ty myšlenky, chci to udělat, ale bojím se, co mi to všechno přinese a jakým směrem by mě to vlastně posunulo, aby se ta situace, nebo celkově jako ta životní situace toho člověka naopak ještě nezhoršila a nestížila nějakým jeho unáhleným činem. Protože tady to není přímo jakoby zaměřeno na to, že jakoby přemýšlí a zvažuje. Jakoby svým způsobem ano, ale ta osoba chce jednat, chce konat. Chce se někam reálně posunout. Chce tu změnu provést nejenom ve své hlavě, ale fyzicky. Jenom jsou tady ještě v pozadí takový ty brzdící myšlenkový pochody. Co když na tom bude ještě hůř? Co když zůstane sama? Protože jde vidět, že tady ta osoba se v podstatě bojí, že zůstane na ocet, jo? Že zůstane v podstatě bez nikoho. Bojí se samoty. Neumí být sama. Tak, je tady mák, devítka mincí, král mečů, mincí, devítka mincí, desítka mečů, jo. Tady se on fakt bojí toho, že si to v tom životě ještě zhorší. Na mě to působí, když to tady přímo tak nemáme ještě jakoby vyobrazeno, tak na mě to působí, že ta osoba tady s někým je, ale prostě touží po vás, chce s vámi být. Ale není si úplně jistá tím, jestli vy ještě o ní stojíte, jestli ještě o ní máte zájem, nebo už máte tak nějak jakoby svůj život. A co když byste jí dali košem? Jo.
Protože ona nechce tady něco dělat za zády. To je to. Proto tady nad tím tolik přemýšlí a má jako strach z toho, že by si to mohla zhoršit. Protože si nechce nechávat někoho v záloze. Pokud by tady ta osoba za vámi přišla, tak by už chtěla jakoby s čistým štítem a s tím, že má uzavřený nynější vztah, že má uzavřenou tu minulost a že reálně ta třetí osoba už v tom jeho nebo jejím životě nebude figurovat. To znamená, pokud by tady se jakoby doslova odhodlala k tomu, že vás osloví, tak to bude chtít ale udělat tak, že odejde ze svého dosavadního vztahu, že tam to ukončí. Protože vám chce dokázat, že to s vámi myslí vážně. Jenže otázkou zůstává, co když vy už o ní nebudete mít zájem. Král mečů a trojka holí. To je přesně ono. Jo, ona je teď trošku jakoby v takovým jakoby čekacím, vyčkávacím módu. Kdy se ale zároveň bojí toho, jestli vy ještě na ní vůbec nějakým způsobem jako čekáte nebo myslíte. Jestli ještě má u vás šanci. Velekněžka. Tady ta osoba vás totiž tajně sleduje. Ona si o vás může zjišťovat informace, podle kterých vyhodnotí, zda to má ještě mezi vámi smysl. Zda vy jste ještě tady té osobě jako naklonění. Zda by ještě u vás měla šanci. Proto tady máme toho mága. A tady tu velekněžku. Takový agent v utajení. Mák, osmička mincí, jo. Jo, tady ta osoba se na vás ptá, se informuje, dívá se, vyhledává různé informace, zjišťuje si, jo, jak jste na tom, jestli jste zadaní. Tady takový ten hlavní vzkaz je o tom, že vás chce zpátky, chce se k vám vrátit, ale nevím, co se v minulosti stalo, ono to teďka tady není ani tak úplně podstatný, ale důležitý je to, že vlastně neví, jak to máte vy. Je tady karta vyčerpání. Ale já si myslím, že ona už je vyčerpaná z toho, jak tady sbírá o vás ty informace, jo? Jak se v podstatě jakoby snaží se o vás dozvědět co nejvíc a snaží se to hlavně dělat nenápadně, aby na sebe neupozornila a aby se to k vám nedoneslo. To, že prostě vyzvídá nějaký věci o vás, jo? Hlavně jakoby i o vašem soukromém životě, o tom, co děláte, jestli třeba někam chodíte, jestli s někým s jiným se stýkáte a tak dále.
integrace. A to je přesně ono, jo? A zase. Tady je to fakt hodně o tom sbírání těch informací, aby měla nějaký ucelený obraz a aby podle toho prostě mohla vyhodnotit, jakým směrem se v tom životě ona má dál posunout, jak se má rozhodnout a jaké kroky má realizovat. Jo. Ona tady potřebuje mít takovou tu vnitřní jakoby jistotu nebo určitou jakoby zvýšenou naději a vidinu toho, že jste třeba single, jo? Že by mezi vámi ještě něco mohlo být. Zkrátka potřebuje nabít takovej ten dojem, ano, ještě mám šanci, ještě by to mohlo mít smysl. Protože nechce, aby tady to všechno přišlo vniveč. Jo? Jako v podstatě na jednu stranu si nechce úplně jakoby rozhodit svůj dosavadní život, převrátit si to vzhůru nohama. Ale ona prostě jakoby ta touha po vás je veliká a je tady pole snů. Jo, ta osoba na vás nemůže přestat myslet, nemůže na vás zapomenout. Ona se k vám chce přiblížit, ona chce být s vámi. Ví, že tady spoustu věcí pokazila. A mně jsem hodně jde, že to jakoby říkala, jako prosím, ve mně zpátky. A je tady 6 holí. Ona už tady má totiž nějakou vizi nebo nějaký plán. 4 pentaklů. Jak by tu situaci řešila, jak by postupovala. Jako v tom to má jasno. Jenom teď čeká, ještě jakoby sbírá nějaký informace ohledně vás, které by utvrdili v tom, že do toho má jít. Jo. Ale je tady jako zesíleno odhodlání. Jako by si nepřipouštěla ta vaše osoba, že by tady v té situaci mohla prohrát. Ona si to nechce připustit. Jo, je tady až takový to jakoby přesvědčování. A přesně, a je tady 3 mečů, ale obráceně. A to je přesně ono, jo. Přesvědčování sám sebe, že nemůže prohrát, to jako by si jako dodával tu kuráž, jako by se snažil potlačit tady tu variantu, o které ví, že by mohla nastat, ale on ji odmítá. Jo, takový to jako já to zvládnu. Já se vrátím. Král holí. A vyselec. Začínají mu tady docházet určitý věci, které pokazil. Něco by udělal jinak. Ale chce začít znovu, protože já tady vnímám, že se nechce jakoby vracet k tomu, co bylo. Nechce to řešit, nechce se tím zaobírat, nechce se doslova jakoby trápit. Osmička holí. Protože on ví, že tady máte něco za sebou, že tady prostě byly věci a vypadl vůz, že tady byly věci, které prostě nebyly příjemné, které nebyly hezký.
ale on to chce už nechat za sebou. Chce to smazat. A soud. To je takový, jako pojďme to obnovit. Ale tady ta osoba vás chce kontaktovat. A pro hodně z vás je to o tom, že to i učiní. Chce obnovit váš vztah, chce obnovit to, co mezi vámi bylo, ale bez jakoby té nepříjemné minulosti, bez nějakých nepříjemných okamžiků, bez určitého jakoby zranění, zklamání, co tam proběhlo. Jakoby řekl, že si to uvědomuje, ale už nechce opakovat ty stejné chyby. V ničem tady vyzrál. Je si toho vědom, bere za to veškerou odpovědnost. Ale teď jediný, co chce, je druhou šanci a začít od znova. S čistým štítem, bez masek. Jako by říkal, pojďme to udělat jinak a líp. Tak jo, tak se tady ještě mrkneme na nějaké vzkazíky o té vaší osobě, něco si sem hodíme. Když už to máme takhle rozjetý. Nedokázal jsem si přiznat city k tobě. Tady to spíš trošičku potlačoval, aby to nemuselo všechno tolik prožívat, jo, protože ono to vlastně znamenalo cítit i to nepříjemné, cítit tu bolest, kterou vám způsobil. Jsem do tebe opravdu zamilovaný. Jak nám to krásně navazuje. Chci to dát mezi námi do pořádku. Přesně. A stačí taky vzkazy a bylo by to. Hledám způsob, jak se s tebou sejít a je úplně neskutečný. Je úplně neskutečný, jak nám to tady krásně na sebe navazuje, jak se to doplňuje. Všech to mi tě připomíná. Dáme ještě jednu. Přál bych si vedle tebe zestárnout. Tak a já dám ještě 3 odsud. S ním o budoucnosti s tebou. Chybím ti taky tak, jako chybíš ty mě. A poslední kartičku. To je zajímavý, protože tady ta kartička nebo ten poslední vzkaz hovoří o tom, že bojoval boj, který nemohl vyhrát. A já mám pocit, že to je právě to, že on bojoval tady jakoby sám se sebou. Protože i tady na začátku máme, nedokázal jsem si přiznat city k tobě. Jo? On tady bojoval sám se sebou, něco potlačoval, něco si zakazoval, nechtěl si to přiznat, nechtěl vidět určitý věci. Jo, ale teď je, kdyby se prostě probudil z nějakého zimního spánku. A teď začal vidět celkově sám sebe a ten svůj život takový, jaký skutečně je. A v ten moment mu tam začaly ty věci docházet. A začal přemýšlet, jak to změnit.
Tak jo. Já vám popřeju hodně štěstí, mějte se krásně a zatím naslyšenou.